Režisér Vít Klusák stvořil nemálo dokumentů, které zahýbaly společností. Možná jste si potom posledním svět podle Daliborka říkali, že už nelze objevit silnější téma, ale Vít Klusák ho objevil a přeskočil opět všechno. Natočil dokument v síti o zneužívání mladých dívek na sociální síti. Dodejme ještě, že spolu se režisérkou Barborou Chalupovou a také třemi mladými plnoletými ženami, které svým zjevem a chováním a mluvením bludily dojem nezletilých dívek. No a na ně potom na sociálních sítích útočili internetový predávání. Jednou z těch odvážných dív dívek je Aneška Pidhartová. Aneško, dobrý den, vítejte. Dobrý den. A doprovodili i dnes dokumentarista Vít Klusák. Dobrý den. Dobrý den. ten dokument má podtitul Zlovců se stanou lovení a sleduje zprvu jakousi nezávaznou komunikaci nezletilých dívek s dospělými muži na sociálních sítích. On ten dokument ještě nikdo neviděl, ale přesto už o něm všichni mluví. předpokládám, že to byl asi záměr, to téma je velmi silné a kdy ten dokument konečně uvidíme, Vítko. My jsme teďka zavřeni ve Střižně, protože jsme pořídili 390 hodin materiálu, takže se tím probíráme. A bude to hotové někdy na podzim a v kinech se to objeví na jaře příštího roku. Jak dlouho jste na tom všem pracovali? Kdy to všechno vzniklo, ten nápad a kdy se začal realizovat? Poprvé jsem na to téma narazil, je to asi dva a půl roku zpátky. A ta tvrdá část toho experimentu, kdy jsme postavili ty dětské pokojíčky a hrečky všetně, Anešky, se tvářili, že jsou 12-leté dívky, ta trvala 10 dní od rána do večera. Hmm. Aneško, vy jste se účastnila toho castingu. Vítku, kolik lidí přišlo na casting? Kolik hreček? 23 holek. A to byly dívky bez herecké zkušenosti, nebo tam byla podmínka, že třeba mají mít nějakou hereckou zkušenost, případně nějakou psychickou odolnost? My jsme oslovili, jak castingové agentury, tak i herecké školy a byla to směs hereček i nehereček. Aneška třeba... Te... Ne, herečka, nejsem. He, Aneška není herečka, ale teď byla oslovená, aby vystupovala v nějakém famáckém filmu, takže asi ty schopnosti má. He, Aneško, ten první moment, kdy jste se dozvěděla o tom castingu, co vám proběhlo hlavou? o tom tématu? O tom tématu. No, říkala jsem si že není potřeba o tom natáčet dokument, že vždycky nějaký takovýhle jako úchylové se tomu dřív říkalo, někde existují, ale že přece není potřeba to takhle zveličovat a nečekala jsem tak vysokou míru jako explicitnosti a vulgarity z té strany predátorů a toho množství, kolik jich na tom internetu bylo. Omlouvám se za indiskrétnost, kolik vám je let? 21. 21 let. Pokud se podíváte na webu radiožurnálu, na webkamery, tak uvidíte, že tady sedí 21-letá žena, které byste rozhodně těch 21 nemohli hádat. Když potom postupem času jste do toho tématu víc a víc pronikala, už bylo po castingu, a vy jste tedy asi čím dál tím víc věděla, co vás čeká, nebyly momenty, kdy jste o to chtěla odejít? Začala jste se bát? Ne, nebyly tyhle momenty, ale já jsem jelikož jsem jako byla vybrána do toho filmu, tak jsem se začala třeba zjišťovat nějaké informace, hledala jsem si nějaký studie, abych do toho víc pronikla. A očekávala jsem, že se setkám jako s velmi sofistikovaným zlem a s manipulací a vydíráním. A musím říct, že jsem se setkala jako především s arogancí z té strany predátorů a že tím vrcholem arogance bylo to, že oni do toho, invest, do toho získávání té oběti investují nulovou energii a trpělivost, což mě jako neuvěřitelně rozčilovalo a to mi vysávalo energii úplně nejvíc ta netrpělivost z té jejich strany. A možná si let, který rodič teď říká, že jeho dětí se to netýká, ale co se možná dost možná děje i ve vašem dětském pokojíčku. O tom bude dnešní rozhovor. Mými hosty jsou dokumentarista Vít Klusák a Aniška Pidartova. Vítku, jenom na okraj, aby jsme si ujednotili žánry. V podstatě vy jste z vašich hereček udělali volavky, což už je, řekněme, policejní praktika. Je to vlastně dokument tohle nebo není? Já se domnívám, že se pohybujeme v žánru dokumentárního filmu, protože to, co, to, na co se snažíme přijít, tak to už je potom holá realita a my bychom to žádným jiným způsobem nemohli ukázat, protože žádné děcko ve 12, 13 letech nás nepozve do svého pokojíčku, aby nám ukázalo jak si dopisuje s 45-letým pánem, který z něj loudí e, obnažené fotografie. To, to se děje prostě ve skrytu těch dětských pokojů, takže my jsme si je museli postavit a zároveň jsme nemohli děti vystavit tomu, co všechno se tam odehrává, protože e, Aneška a její dvě kolegyně viděli bezpočet masturbací s prominutím, takže jsme potřebovali zletilé e, herečky, figurantky. Terezu Anešku a Simonu, ze kterých se stali Míša, Týna a Niky. Aneško, stalo se vám někde v reálném životě, že jste zažila něco podobného? Slyšela jste nějaký návrh, ať už na síti nebo někde, kdekoliv jinde ve věku o 12 let dál, nebo možná ještě dřív? Bohudík ne, já jsem o tohle byla oprost, odprostěna a to proto, že jsem vyrůstala na venkově a byla jsem trochu jako držena <kým> dál od digitálního světa a jsem za to jako velmi vděčná. Patří dík mým rodičům, že že jsem nebyla tohohle světla součástí. Ale to je velikánská výjimka, protože my, když jsme pozvali na casting ty mladě vypadající figurantky, tak jich bylo 20. a ptali jsme se jich, jestli právě nemají s tímhle tématem nějakou osobní zkušenost. A 19 z těch 23 nám vyprávělo různé, některé naprosto hrůzy strašné příhody, včetně toho, že. Jedné propašoval nějaký muž, myslím, že mu bylo 45 let, do počítače, vir a po dva roky si ji nahrával v různých holostivých situacích. A Aneška byla v té čtveřici těch vzácných čtyř. Dívek, které s tím jako, to nikdy nezažili na vlastní kůži. Hmm. My jsme teď stanovili nějaký poměr toho, alespoň tady v rámci vašeho castingu, kdy tyhle věci prasknou, když se na ně přijde. Ale máte nějaká data, protože jste nepochybně museli studovat spoustu informací. Dá se odhadnout, kolik takových případů pedofilního chování na internetu zůstane navždy skryto v té zdevastované dětské dívčí, anebo i chlapecké duši, a kolik jich opravdu vyplave na, na, na povrch? Já... Já musím korigovat ono totiž, když se Bavíme se sexology a s experty vůbec na tenhle fenomén, tak uh, oni uh, říkají, že v té skupině mužů, kteří loví takhle děti, je pouze 3 až 5 pedofilů. A všichni ostatní, to je neuvěřitelná, neuvěřitelné číslo. Všichni ostatní jsou takzvaně psychosexuálně normální a jsou to většinou spíš muži znudění pornem, a proto hledají živou bytost, která by jim poskytla ten materiál, ty fotografie nebo videa. Takže my jsme často, často jsme mohli nalížet na naprosto autentické profily těch chlapů. A oni se tam třeba, oni jsou tam třeba s rodinou, oni jsou tam s dětmi. Oni ani neskryvají, že jsou to tátové od rodin. Když jste ukončili casting, vybrali jste si ty tři dívky, tak pak musela následovat nějaká příprava. Předpokládám, že v týmu asi museli být nějací psychologové, možná i e, policisté. Kdo všechno se s vámi podílel na tom vzniku? Aneško, kdo vás formoval do 12 leté dívky? No tak já jsem se snažila formovat sama do chování 12 leté dívky a to tak, že jsem pozorovala hlavně jako dívky kolem sebe. Třeba jsem naslouchala rozhovorům v tramvaji právě dívek. Bavila jsem se o tom se svým mladším bráhou, který má 14. No a k dispozici v tom štábu nám byly, byla sexuoložka, právník s dvě ženy z linky důvěry a psycholožky. Hmm. Vítku, bylo to složité dostat, dostat ty dívky, které jste si vybrali opravdu věrohodně do pozice těch nezletilých. No, není to, není to příliš složité, protože v tom virtuálním světě děti jsou hrozně neopatrné, takže oni mají ty své profily na sociálních sítích odemčené a hlavně přijmou kohokoliv cizího za kamaráda, takže my jsme jim mohli nahlížet takřka pod ruce, mohli jsme vidět, co sdílejí, co si píšou, jaké pravopisné chyby dělají, jak se vyjadřují, jak na sebe reagují a díky tomu jsme mohli ten pohyb na těch sociálních sítích naprosto věrně simulovat. A holky jsme vedli to, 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 tam spíš šlo takovou jako hereckou intuici s tím, že jsme prosili ty odborníky, kteří běžně nahlížejí do těch případů, aby je korigovali, jestli takhle se 12-letá holka vyjadřuje. Takže třeba první dva dny toho experimentu sexoložka naše herečky upozorňovala, že jsou až příliš dětinské, že 12-letá dívka už se jí sexualita probouzí, že už by jako, se o to začínala mírně hmm. zajímat a lehou lince by třeba jako koketovala, že, aby, aby se nechovala jako devítileté. A my jsme se před chvílí už posunuli, posunuli dál, mluvili jsme o, o tom, kdo vás všechno formoval. A ale pak přece jenom přišly ty první momenty, vy jste to sice už částečně řekla v úvodu, ale vy jste navázala tu první komunikaci. Respektive první komunikace byla navázána s vámi. Těch lidí, kteří začali reagovat po stvoření vašich falešných profilů, bylo strašně moc. Co vám přišlo jako první zpráva? Ono to začíná nevinně většinou. Většinou začíná. Jestli si chceš se mnou povídat, ahoj, jak se máš, nebo nějaké takové nevinné věty, ale mě spíš překvapilo, jak rychle se to změnilo. Že jsem očekávala, že dříve nebo později ty predátoři tam zasadí nějaký jako sexuální kontext, ale to dříve nebo později jsem si myslela, že je otázka dnu, týdnu, nebo i měsíců, ale ono to je otázka vteřin, minut, maximálně dne. Jo, že jsem snad nenarazila na jediného predátora, který by se se mnou jako snažil pracovat delší dobu. Že dokonce večera vždycky tam už jako za, nějak začlenil právě nějakou sexuálně laděnou tématiku. Vítku, vy jste stvořili těch profilů, několik nebyl to jenom Facebook, ale byly to i tuším lidé CZ a ještě další sociální sítě. To opravdu v okamžiku, kdy si na něčem takovém zřídí profil 12-letá dívka, která ničím neprovokuje, nenavodí nějaké téma, že by si chtěla s někým starším povídat, tak opravdu zbudí takovýhle zájem spontánně starších mužů, kteří s ní chtějí navázat kontakt? Ti tam toho čekají někde? Tu ukázku můžou posluchači najít na YouTube, třeba film se bude jmenovat v síti, má to čtyři minuty ta ukázka a tam je zrovna moment, kdy Bára Chalupová, se kterou ten film režírujeme, tak zprovoznila, zaktivnila profil právě Anešky a když jsme tam ještě doplňovali, že bydlí z rodiči, že nekouří, že má, já nevím, 165 cm, tak v tu chvíli Bára říká, Ježíši Kriste, už máme 17 zpráv. Ten profil byl aktivní třeba dvě minuty. A už 17 mužů uh, hmm. toužilo se skontaktovat s 12 letou holkou, protože my jsme hned pod to jméno napsali, je mi 12 smajlík. Hmm. Takže tohle stačí a funguje to. Uh, bohužel tedy. Vy jste to potom dotáhli i k, k osobním setkáním s těmi muži, k tomu se ještě za chvíli dostaneme, ale teď pojďme opět k, té, k tomu praktickému momentu. Vy dostáváte první vzkaz a reagujete. Předpokládám, že tam to někdo koučuje a napovídá, co má Aneška odpo odpovídat, nebo už to byla sama za sebe. Aha. No, bylo to tak, že jsme byli propojení, My jsme seděli v režii, viděli jsme všechny tři slečny v jejich pokojíčkách, viděli jsme všechny tři počítačové plochy a takže jsme jim vlastně nahlíželi přes rameno i když jsme za nimi nestáli. A když jsme měli pocit, že by se ten dialog s těmi muži dal nějak trochu moderovat, protože nám šlo o to vytvořit určitý jako Psychologický portrét těch chlapů, jako, aby jsme vlastně rozpoznali, co to je za chlapy, jakou mají motivaci toužit a snažit se nějakým způsobem zbalit 12-letou dívku. Tak jsme třeba holkám napovídali otázky nějaké, ale většinou se museli poradit sami, protože museli reagovat bezprostředně. Aneško, když jste měla za sebou to první natáčení, jak vám bylo? Nechtěla jste z toho odejít, alespoň tedy v tuto chvíli, když jste to předtím akceptovala, že do toho půjdete? Myslím si, že tam bylo velmi důležité, aby ty hračky od toho měly určitý odstup. A to se dá? Mně se to v té první fázi podařilo, ale potom to na mě začalo doléhat a přesunula jsem se jako sama že, do svého života, už jsem nebyla s tím štábem a musela jsem si každý den dopisovat dvě hodiny s těmi predátory, abych jsme s nimi udrželi kontakt. A nějakým způsobem se podařilo se s nima sejít. A to pro mě bylo velice těžké, protože například třeba ke mně přišla návštěva a já jsem řekla, omlouvám se, nemůžu se vám věnovat, jdu se věnovat predátorům. Hm. A... To je jako rozumné vysvětlení, ano. ale všichni věděli, že něco takového děláte. Tedy všichni věděli, nebo moje okolí to vědělo a pro mě tohle to bylo nejvíc úplně neuvěřitelně vyčerpávající. Bralo mi to mojí veškerou energii, většinou to probíhalo tak, že jsem se v pokoji rozčilovala na tou jejich netrpělivostí. Měla jsem chutě seřvat za to, jak se chovají a jak jsou s tím blbí. A skončilo to většinou tak, že jsem usla po těch dvou hodinách. Možná u toho jednoho slova teď trošku nadskočil váš dědeček, protože vaše příjmení není schoda jmen s předsedou vlády a předsedou senátu někdejším Petrem Pidhartem. mluvila jste s ním o něčem takovém, že do toho projektu jdete? Co vám na to řekl? On se to dozvěděl od maminky Víta. A pro ně to bylo stejně šokující jako pro většinu veřejnosti, která se o tom teď dozvídá. Mm -hmm. My jsme se teda s vůbec ne, neznali, my jsme se setkali na tom castingu, ale uh, moje maminka Jana Klusáková napsala s panem Pidhartem knížku. Na, naše no, kolegyně tý, Rozhlasová. Knižní rozhovor, takže oni dva, pan Pidhart s mámou, si to řekli dřív, než, než, to než to... my jsme vůbec věděli. že. No, takže... Nemrzelo to dědečka, že se to dozvědělo paní Klusákové nikoli od své vnučky. To mi neříkal. Neříkal, zachoval se jako džentlmen. <laughs> Jaké to je, když člověk, dokumentarista, bere vlastně do vlastních rukou osudy a nějakou mentální zralost mladých dívek a vystaví jen něčemu takovému? Neměl jste vnitřně obavu z toho, že ty dívky, byť jsou plnoleté, odejdou po tomhle dokumentu zdevastované? No, já vlastně se tím zaobírám ještě jako teď a s holkama se potkáváme a bavíme se o tom protože já myslím, že oni vlastně investovali jako kousek své duše, když bych to řekl takhle pateticky. Ten, ten koncept, ke kterému jsme je přizvali, tak je, myslím, originální v tom, že ta komunikace proběhla Oni, oni prostě nám, že po každém tom Skype hovoru říkali, jak se cítili, jak to na ně působilo, když ten muž je manipuloval, vyhrožoval, zároveň je chválil. Protože většina podobných projektů se odehrává tak, že ta figurantka je tam pouze jako volavka, že se používají fotografie, a že za ní píše nějaký redaktor nebo někdo, kdo ten projekt dělá. A na tu osobní schůzku ona tam třeba stojí, ale když se objeví ten predátor, tak už mizí a už je ten muž konfrontovaná. Tohle my jsme neudělali. My jsme ty dívky tam nechali po celou dobu té komunikace. Vlastně to vš všechno odporné e, e, muselo projít jako přes ně a oni to museli nějakým způsobem zpracovat. Bylo nutné potom požádat o pomoc psychology? po každé takovéhle natáčecí seanci anebo po ukončení natáčení? Zvládli jste to, nebo jste potřebovali pomoc někoho, Aneško? Já jsem požádala o nějakou terapii, protože to na mě začalo doléhat. A to dalo se na tom pozorovat, jak to, jaké psychické škody mm -hmm. to potom jako provází. Vůbec si nedovedu představit, že si to někdo prožije úplně naplno se vším všudy. A ještě když je to 12-letá holka, která která ne, pořád o tom přemýšlí, vrací se jí to opakovaně, jako, představuje si to, tak to je pro mě úplně nepředstavitelně, jako šílený a je mi z toho smutno. Dokument v síti vzniká, kdy bude výtku tedy konečně už k vidění celý. Víme to. Vy jste zahájili také sbírku, crowdfundingovou sbírku, která už vydělala tuším okolo 30%, tady to přesně máme, peněz, které jste potřebovali. Takže to už by mohlo být hotovo. Peníze jsou? P Peníze na zafinancování té fáze natáčení, která nebyla moc levná, už jsme se skládali a teď ještě stále se naštěstí narůstají prostředky na tu prevenční kampani, o kterou chceme prodloužit ten film a ta prevenční kampaň tím, že máme v Čechách třeba půl tisíce základních škol, tak může být vlastně, dá se říct, jakkoliv velká a čím bude větší, tím jako doputuje tam, kam by měla. Dokument v síti, to je téma dopoledního radiožurnálu o predátorech na internetu. Dívky oslovovali starší muži, dívky, o kterých měli vědět, že jsou ještě nezletilé. Ale upřímně, když se objeví na kameře ten muž, pokud tam probíhá nějaká komunikace, tak vy evidentně vidíte, že to Žádný mladík není. Ty, ty pánové se pohybovali v rozmezí, myslím, 17 až 70 let, když jsme si psali nějaké tabulky. Aby si nikdo nemyslel, že to je nějaký jeden typ, jo. To, tam se vyskytovali podle interiéru, protože my jsme už přes ty Skype hovory nahlíželi do jejich bytů. Velice umovití pánové, ale zároveň tam byl taxikář, který opravoval auto v garáži a chtěl si povídat s 12-letou holkou o sexu. A byli tam vysokoškoláci, co se připravili na zkoušky. Bylo to prostě ne... kdokoliv, koho si představíte. Velmi různorodé. No, ne. no, nechci teď tedy vlastně použít vaše v uvozovkách zbraně proti vám, ale nemohlo to být všechno inscenované v kulisách. Mnohdy třeba ty luxusní byty. Krásné že? tváře, úžasná vypracovaná těla. Že by ty pánové byly, jako, že by někdo proti nám točil to uh, projekt o, o dívkách. Projektu, ano. Jako, kdyby to byl střed dvou projektů, to už je teda hodně Monty Python, tohle to, co navrhujete, všechnu moc imaginaci, ano. Ale dobře, přece jenom ale na té, ta, ta dívka, která se tváří, že je 12 letá, vidí, že jí volá starý muž, ale ono i tohle se dá nějak překonat, že s ní komunikuje. Holky měli za úkol v každém tom hovoru dvakrát až třikrát zmínit, nějak tam propašovat, je mi 12 let, nevadí ti to? To byla většinou první věta, kterou jsem hmm. říkal. A nevadilo to nikomu předpokládám. Ne, tam, ne... Odpovědě, tam padaly odpovědi typu věky, jenom číslo, no to nevadí. Jako, oni se hodně koncentrovali na tu postavu, no, na, na tu fyzično. Moje oblíbená odpověď je, eh, mh, snažím se na to nemyslet. Hmm. No, na každý pát ten trailer je venku. Vy jste také některé z těch predátorů poznali. Byli to nějací lidé z vašeho vzdálenějšího okolí, je to tak? Tam nastala jedna taková hodně pikantní situace, to bylo myslím druhý nebo třetí den toho natáčení, že maskérka, která se starala o to, aby holky vypadaly ještě mlaději, tak sešla z maskérny se podívat do studia a najednou zbělela jak stěna a říká Ježíši Kriste, já tohle toho chlapa znám. A to byl zrovna teda velmi intenzivní pán 46 let, který oslovil všechny tři herečky. Našel si jejich profily na, vš na všech různých platformách, takže bylo patrné, že to dělá jako programově. Hmm. A vy jste potom e, připravili i osobní konfrontaci, že to neskončilo jen u e, komunikací na síti, je to tak. To jste byla vy, Aneško, kdo šel na schůzku s predátorem. Můžeme, všechny, tři, všechny, tři, všechny tři jste byli. Měli jsme každá sedm schůzek. Ale v tu chvíli jste, ale tam už jste sama za sebe, tam už není nápověda. Nebála jste se? Ne, my jsme měli... Měli jste v uchu přece jenom. V uchu, takže přece jenom jako tam probíhaly nějaké uklidnění z toho štábu, protože často to bylo jako psychicky velmi náročné, když povedle vás. Ale oni na druhou stranu vždycky jako skrotli, jo, že tu konverzaci po síti zaplavili neuvěřitelnýma explicitníma výrokama, hmm. ale potom, když se děli naproti nám, tak už se, to, už se chovali trochu jinak. Tedy, protože ty pánové e, posílali odkazy na porno. My jsme, e, já jsem poprvé v životě viděl zoofilní porno. E, pochopitelně, že jsme si to tam nepouštěli pro zábavu, ale oni těm holkám jako, hmm. se snažili doručit i takovýhle podněty. Jak potom to setkání končilo? Čím jste to zakončili? Byl připraven někde nějaký tým záchranářů, kdyby bylo nejhůř? My jsme měli ty telefony těch 12 letých dívek, většinou to byly nějaký růžový, růžový telefon. telefony se srdíčkama, je ale... kde jsme měli uložený víta jako tátu a který když už jako vyhodnotil, že se to chýlí k konci, tak nám zavolal a tak nás takhle jako Hmm. to ukončil. No. A predátor se lekl a prchl. A v té, v té kavárně byla vždycky uh, skrytá ochranka, která taky slyšela, o čem se u toho stolu baví. Takže uh, ten ochrankář, jednou jsme tam dokonce měli pána, který uh, chránil pana prezidenta, hmm. tak uh, se snažil vysledovat, jestli v tom dialogu se neobjevuje nějaká skrytá agrese, aby mohl okamžitě k tomu skolu, stolu přiskočit. Každopádně k tomu dokumentu vznikl trailer, uh, ve kterém jsou vidět ti predátoři, kteří útočí na domělé mladé dívky na síti. Oni tam jsou vidět, ale mají rozmazané obliče. Vítku uvidíme jejich obliče, až bude film dokončen, nebo prostě to se nesmí. My jsme se rozhodli, že identitu těch mužů budeme takhle schovávat, protože nám nejde o nějaký veřejný lynč, nechceme, aby se prostě kolem nich rozpoutalo peklo. Nám jde o to poukázat na ten fenomén, otevřít to téma, zaujmout děti, aby se o tom začaly bavit. A zatím se to potvrzuje. Já mám informace, z jedné organizace, která tyhle případy řeší, že od zveřejnění té ukázky neuvěřitelně narost počet dětí, kteří píšou a kontaktují tu organizaci, že prostě děti se konečně osmělují mluvit o tom, že se dostali do té pasti. Předpokládám, že i když ty obličeje jsou rozmazané, tak někteří aktéři se poznali. Už se vám někdo ozval? Uh, ozvala se nám jedna rodina, že koho si poznala a že. Uh, to teďka doma řeší. Je to ale tak citlivé, že se omlouvám a nechci to rozebírat. Aneško, bojíte se teď, protože spousta dotazů, které přišly, jsou toho druhu, že v podstatě zveřejnili jsme identitu figurantek v tomto dokumentu. Nemáte strach? Tak já vidím, že o mě velmi dobře jsem opečovávaná. Máte ochranku? O tom nemůžeme Am. mluvit, ale my jsme najali jsme jednu agenturu, která se o tohle záležitost stará, ale bylo nám řečeno, že ze strategických důvodů k tomu nemáme vůbec říkat hmm. žádné detaily, ale holky jsou, myslím, v dobrých rukách. Dobře, přejdeme to, ale zůstaňme u tématu z jiné strany. Vy jste schromáždili důkazní materiál. V podstatě máte zdokumentovány věci, které by měla mít v gestci policie. Vy jste vlastně i to natáčení s policisty konzultovali. Předali jste jim ten materiál? Bude z toho nějaké vyšetřování nebo nebude? My jsme po celou dobu to natáčení to konzultovali s dvěma právníky a zároveň jsme kontaktovali policii, aby věděla, že se do něčeho takového pouštíme, ale vlastně jsme se dohodli s našimi právníky, že tu iniciativu ponecháme na policii, protože my prostě nedokážeme posoudit, kde je hranice trestného činu a nakonec to dopadlo tak, že včera večer jsem v datové schránce objevil předvolání, a uh, mám se dostavit a, a budu vypovídat a chtějí nahlédnout do hrubého materiálu, uh, chtějí, chtějí posoudit, jestli tam prostě k něčemu nedochází. Vzhledem k tomu, že ty pánové komunikovali domněle s 12-letými dívkami, tak už pochopitelně tím se možná z určitého pohledu dopouší trestného činu, protože uh, před 12-letou dívkou se prostě nemasturbuje. Hmm. No, píše nám spousta posluchačů, kteří děkují za to, že ten dokument vzniknul. Ptá se nás tady jedna posluchačka Michaela, zdali může na ten dokument až bude k vidění, což tedy ještě zatím nebude, ale záhy snad bude říct osmiletou dceru. Uh, no to se přiznám, že je, myslím, hraniční, my se chystáme udělat dvě verze. Ta kinoverze bude explicitnější, ale myslím si, že jí taky třeba za doprovodu rodičů 12-leté děti zvládnou, ale pro školní projekce bude existovat ještě jedna, kde ty nejexplicitnější výroky, protože některé ty pánové jsou strašně vulgární, vyhrožujou, vydírají, a jako aby ty děti potom neměly nějaký hnusný sny na rovinu. Takže chystáme se udělat takovou jako soft verzi, kde, kde budou některé ty věci ještě, budou ty hroty ulomené. Poslední otázka, poprosím rychlou odpověď, mám-li dítě, jsem rodič mám se zachovat trošku jako velký bratr a spouzdálí sledovat co moje dítě dělá na síti nebo co byste krátce poradil rodičům který mají děti a bojí se teď po potom co slyšeli a co uvidí. Já myslím, velice trefné přirovnání, že málo který rodič by pustil 12letou dívku přes noc na diskotéku, ale většina rodičů je ponechá ty holky zazdí v jejich pokojičku o 4 hodiny na, na sociálních sítích a mají pocit, že ty holčičky i chlapečci jsou v bezpečí. Takhle je a blbost o tom přemýšlet. Hmm. Aneško, ještě jste chtěla dát něco. No já si myslím, že je potřeba hlavně zachovat klid a jako ty děti zbytečně moc nezastrašovat, aby si nemysleli, že na každém rohu je čeká nějaký uchyl, ale... Hmm musí o tom vě mít povědomí. No. Troufám si říct, že nejhůř na tom budou ty děti rodičů, kteří ten dokument neviděli. Ano, Vítku? Rodiče musí podle mě hlavně uh, být uh, co nejotevřenější a uh, ty děti se musí cítit v bezpečí, aby prostě věděli, že můžou svým rodičům říct cokoliv. Vít Klusák, Aneška Pidhartová a dokument v síti. Díky za vaši návštěvu a držíme pěstě a těšíme se na dokument. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Tolik dopolední hosté přicházeli dotazy i na to, kde lze ten dokument podpořit. Stále ještě probíhá crowdfundingová sbírka na HitHitu a předpokládám, že když budete googlovat, tak další informace si určitě zjistíte. Ještě jeden zkaz pro děti, kdyby náhodou. Webovky www .e